Ale lidi, já jsem dnešního videa. Dneska si ukážeme, jak se mi podařilo na mapě Aberration tamenout aberrantního fazolosuchuse, což je považováno za asi jednu z nejtěžších věcí, kterou tady můžete udělat. A podařilo se mi to s tím, že noci tady jsou buglí, že na povrchu, kde je jediná lokace, kde se spawnuje fazolosuchus, tak je bug, že se bere jako že je den, takže se nespawnou reaperové. Ale zároveň tam den není, je tam noc. Takže máte nějaký časový chvilky, kdy úplně bez problémů tam můžete tamenout fazolosuchuse. A jakož tam jsou šutry, který mají v sobě metal, element a tak podobně, tak to jde velice rychle. No nic, užijte si toto video a uvidíme se někdy u dalšího. Takže zatím, čau. Tak zalez. Ten červený drop bych taky chtěl, ty vole. Tak zalezlo. Prdele. Si všimnul. Se nebudu pamatovat, kde jdu si pro ten červený drop a půjdu krok pro něj. On tam nějak zaběhnul na ničem? Se nemusíš, já tam nějak stěnu, oni jsou vedle sebe. Ok. Já jdu nějak teda blídit ty Rock Drake, jo. A já nemám ani ale... Ty vole! Co je? Víš, kolik mu dal jeden shooter? Aha. Tak 3 centáky, ty vole. OK. Tak... Takže, to máš hned. Ty takrát byl pí, bude zdrhačka, ale před těma Rock Drakeama pak. Teda před těma Reaperama. Jo, oni už tam nejsou teďka, ne? Nebo? Teďka už tam nejsou. Jo, ale teď se mi zrovna zasekává nějak blbě. Jste se rovná v pozici, kde tady není moc, ty vole, už jsem v půlce. Tady nic není, já jsem v půlce, ty vole. Ty vole. Ne, nevyhazuj mě. Padá mi tady drop, tyvo. Je dole. Ty vole. Nice. Ty krásu. Tak to bylo hodně rychlý. Kapone. Ty vole, ta noc není dost dlouhá na to, aby se stihl otejmovat. Jelo se tady má minutu. Jo, minutu asi. Ale jako začíná být tady celkem horko, ty vole. Jo. A horko tady je, no. Jo. Začíná den? Jo. Tak když tak skryoporuji a chcípni, dojdem pro věci až. Jakoby já už hořím. Jo, už takhle, jo. Tak to hezky doporuješ, jo. Takže, no to chtítnej von, ale. To dojdu.
historií. Skoro jsem tam byl. A já máš venku. A já jdu najít teda něco rozumného. 180. Damage chci a 7000 HPček. Jo, tak to mám, takže tenhle je můj. Dobrý, takže já mám taky jednoho a zbytek sil. Tak a jdem teda, zbytek jdeme killovat, dokud nenajdeme něco teda probrýděnýho. Tak, je v kryopodu. Nice. Pěkně. Takže mi jsou úspěšná. OK, tak to jsem rád, že jsem ho vzal. Co tam bylo? Vykraftěná ascendantní hazard helma a Mastercraft blooper 1 nohy. Oh, hazardový. Nice. Pěkně. Čekaj, teď kudy to bylo? Tudy? Tam doma. Heltky. Nice. Tyhle zaparkuju si normálně. No ten je nádherný. Já si udělám to.